Dobrý den, vítáme vás u pořadu Zaostřeno na občany. Dostali jsme zprávu, že z místního hřbitova mizí místní pohřbení spoluobčané. Spekuluje se o tom, že za vše může výše nájemného. Setrváváme na místě, aby jsme pro vás získali co nejvíce informací o této záhadné události. Hodinu setrváváme na místě a ještě pro vás nemáme žádné nové záběry. Jak vidíte, nic se tu neděje. Vydáme se tedy na hřbitov a zjistíme, co se tady děje. Dole u Márnice vidíme nějakého muže. Dojdeme se ho zeptat, jaká je tady situace. Dobrý den. Dobrý. Chtěl jsem se vás na něco zeptat. Ty jsi mladý, ty se. Údajně vám tady ze hřbitova mizí neboštíci. Co je na tom pravdy? Jako jsi z televize, jo? Já budu v televizi. Ty dobrý, ty. A na co jsi tu tady ptal, jako? Jak je to tady s těma mrtvolama? Jo, kamaráde, s těma mrtvolama, to je špatný, ty. Zdrhaj, furt zdrhaj. Vy jsi taky nájem, no. Je to na pytel. Takže, od místního hrobníka jsme se toho taky moc nedozvěděli. Budeme muset opustit místní hřbitov, blíží se zavírací hodina. Co to tady natáčíte? Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Můžu se vás na něco zeptat? No můžete, ale rychle mě tady tak dělat s babičkou. Takže je pravda, že se tady ztrácí mrtvoly? No je to pravda, je to kvůli vysokýmu nájmu, je to hrozný, prostě tak to je. Já je musím pochytat, vrátit do hrobu, jinak budu mít velký problémy. Dědo! Babi! Sami vidíte, že jsme o místní situaci nezjistili moc informací. Nazdar, starosto! Jindro, ahoj, ahoj. Dobrý den, vy jste starosta? No, to jsem já. A nechcete mi říct něco o místní situaci? Jakou situaci máte na mysli? Tady na hřbitově vám údajně unikají mrtvoly. Tady se nic takového neděje. K tomu já se nebudu vyjadřovat. Děkuji. Tímto tedy končí naše reportáž Zaostřeno na občany. Loučí se s vámi Josef Mojžíš. Dědo! Babi! Ty, to bude zase peněz, ty.